80. léta, vymodila jsi se na to? Ne, pravda, že jsem se na to tak nevymodila, šla jsem podle toho, co se mi líbí, co mám ráda, ale tak třeba příště. Julie, koukám zase neuvěřitelný výstřih, neuvěřitelné šestky nebo sedmičky. Ty jsi prý uvažovala dokonce, že si ještě prsa necháš zvětšit, je to pravda? Ne, to jsem určitě takhle někde nadhodila, třeba jenom z legrace. Když jsem si z toho dělala srandu, ale jsem takhle spokojená, určitě, to už by se asi, mně samotné by si to nelíbilo, jsem takhle spokojená. To záda nebolej? Ne, vůbec. Spousta lidí se mě na to ptá, ale nemám žádné problémy, cvičím pravidelně, takže nemám. Dneska jsem zrovna byla plavat, což je pro záda ideální, takže v pohodě. A možná taková klasická otázka, co v letadle? Nepraskají. Nepískají? Nebo nepískají, ne vůbec, lítám a úplně v pohodě. Nezažila jsem to, to se jenom říká, jak víme všichni asi. Julie, máš momentálně přítele? Nemám, jsem sama, takže si jen tak chodím a bavím se, věnuju se sama sobě. Já teda nevím, který větší bábidlo na chlapy by mělo být než tvoje ňadra. No, tak třeba si zrovna potom ho někdo chytí.